Čau, čau, čau lidi. Tak jsme tady s Eiffelem, s kterým jsme se domluvili, aby jsme mohli natáčet oba dva na jedné mapě. A naším účelem nebo cílem tady na té mapě bude, že spojíme všechny ty průmysly a všechna města, která tady jsou. Nebudeme hrát na vyšší peněz, protože to bude asi úplně vedlejší. No, Eiffel si vybral tady tu levou část, já teda tu pravou a udělala jsem tu mapu tak, aby ty průmysly měly všechny, pokud možno stejnou výšku, třeba uhlí nebo železné rudy a podobně, aby ty podmínky byly rovnocenny. Takže doufám, že si to užijete tak, jako si to užijeme my dva. Já taky doufám, že si to lidi užijou. Tak, počkej, může se stavět v pozastavené hře? Pokud já vím, tak jo. Jo, ono to je v nastavení, víš, tak já nevím, jak to máš nastavené. Mám to nastavené už dávno, že omezení stavět, počkej. Jo, jde to, jo. Už jsem to zkusil, super. Je tam pauza. Je tam pauza, takže si myslím, že to půjde určitě. Já to mám. Jo, a ještě jednu věc, co mám teda změněný, jsou poruchy. Jsem zrušila poruchy. Super. Zrušila jsem poruchy, protože mě to štve, tak přece, když vlak jede po trati, tak tam nezůstane stát, protože má poruchu. To je blbost, že jo? No, jasně, no. Kápu. Tak jo, tak jdeme na to, lidi. Já už jsem tady začal budovat. Buduj. A já se kouknu, kde začnu já. Proč pak to máš pauznuté? Jo, já to odpauznu. Aby jsme mohli začít super stavět. Doufám lidi, že mě slyšíte v pohodě. Taky doufám. Že mělo by se to teda nahrávat dobře, no. A kdyby ne, tak tě doplním potom. Tě nasimuluju. Ale mělo by to jet dobře, co já jsem teda zkoušela nahrávat, tak vždycky to šlo v pohodě. Jo. Uh-huh. Tak jo. Tak, nejužitečnější asi začít s uhlím, viď? No, já začínám s ropou. Ty začínáš s ropou, seš dobrý. To je právě to, co se mi na tady ty hře lidi líbí, že každý, ať se koukneš na kohokoliv, tak ten tu hru začíná nebo hraje úplně jinak. Jo, jo, přesně no. Takže to je na tom to nejlepší. Teď jsem ty udělal blbost. Takže tak, to je právě na tom to nejlepší, no. Ajajaj. Přidala jsem tady pár módů, jestli se chtějí kouknout, lidi můžou. Lidi, můžete se kouknout. Tady je pár módů, s kterýma hrajem, takže můžete se podívat, co jsme tady vymysleli. Ježíš, na to si budu muset zvykat, počkat. Jo, že ty auta jsou úplně jiný, než co jsem zvyklý třeba. To ti je novej mod, který tam je chvilku, snad jenom 3 měsíce. Tady ten Timberwolf. Road Vehicle. Protože on to vymyslel, ten chlapík, a dal to teda na banány. A mně se to líbilo v tom, že to má i 8-bitovou grafiku, ale i 32-bitovou, takže ono je to fajn třeba do těch CZTR modů, víš, že to nevypadá tak jak pěst na oko. Aha, jo, jasně. No, CZTR já plánuju taky natáčet, ale až spíš odpoledne, nebo na podzim budu natáčet spíš CZTR. Protože teď to nedávám časově, no. Jasně. Čekat. Musím...
Jo, já jsem teď postavil ropu a doufám, že tam nějaká ropa jakože bude. Děla by být. Určitě. Otázka zní, co si Lira se na mě připravila. Jo, to jsou takovýhle dětský autíčka. No, no takový jo, fajný, tak... no, mně se to líbí. Jo, jo, jo. Já, jak jsem měl přiblíženou hodně mapu, tak ta silnice, jak je to starý CZ10, tak je taková jakoby rozmazaná oproti těm autíčkům, ale jinak to je super, no. Tak, přeskoč a jeď. Jo, já jsem tady postavil 3 zastávky vedle sebe a oni 4 dokonce a oni mě jeli jenom na tu jednu, ty auta, takže stojí za sebou. Ale já jsem uveřejňovala nedávno video na ty auta, to jsem taky zjistila, že prostě jak ty zastávky máš za sebou, tak pořád jezdí jenom na jednu zastávku. Jo, jo. Že to je takový nešikovný. Mm-hmm. Jako, že ty zastávky by měly být vlastně každá zvlášť a jenom jedna za sebou, protože aha, je, jo, oni potom jezdí ty autobusy třeba i nebo nákladňáky i z druhé strany vlastně na tu samou zastávku, ale... No, jezdí ti z druhé strany, ale pokud si tam nedáš šikovně, třeba jako já, tam dávám občas jednosměrky, takže tím pádem já je vlastně zredukuji. A oni jedou přesně, že jo? Jasně, no. Že ono se to dá různě, viď? To je... No. Ono to je jedno, ono záleží na lidech i na tobě. 80 tisíc litrů ropy a moc teda rychle to nenakládá. Ono se to rozjede snad, doufám. Tak. Snad jo. A. Podívám se na tebe, co děláš ty. Já teď dělám tady uhlí. Uhlí. A... No jo. Ale těsně vedle. Jak zjistím, když postavím jako třeba nákladovou rampu, chci to postavit do města a to zjistím nějak dopředu, co to bude... Jo, tamhle, už to vidím. Co to bude přijímat, víš? Už to vidím v tom menu. No, to je v tam menu. Tam to píše nic, anebo teďkon z poštu, zboží a podle toho, kam s tím suneš, tak to bude přijímat. Dobrý. Už jsem doma. No, víš co, ono jako... jsem rád, že jsme tohleto podnikli, protože ačkoliv se to nezdá, tak jeden od druhého se může naučit fígly nebo prostě inspirovat, že jo? Přesně no. Tak, jako to je na tom, na tady ty hře mám rád tu variabilitu, že pokud si řekneš, budeš postupovat tak, jako stavět tu železnici tak, jako to je ve skutečnosti, tak to stavíš, že jo? A nikdo ti nic neřekne na to, jo? Jo, ano. Protože každý má jiný styl hraní. Přesně tak, přesně a tak. A někdo má dobrý nápad a já říkám, je, chlapče, neumíš třeba, já nevím, nějaký Němec, jo? Neumíš sice zacházet se signálama, ale umíš tady tu vychytávku, to by mě v životě nenapadlo a je to super. Jo. To máš pravdu, no. To máš pravdu. Tak. Počka. Ne. Nejhorší bylo teď konce, jak jsem vydával ten můj poslední díl z té série, ano. Tak nejhorší bylo. Já jsem byl zvyklý hrát Sověty, že jo? Ano. A nejhorší bylo přejít OpenTTD na Sověty, protože tam se pohybuješ na mapě VSAD. Tady samozřejmě na šipkách, že jo?
Tak to bylo takový úsměvný. A vidíš, já třeba taky sleduju Rusáky, nebo sledovala jsem, jmenuje se Itekery, jestli ho znáš, nevím. Ne, neznám, on neznám. Teď nestreamoval moc, protože se aj přestěhoval. Mm-hmm. Ale rusky umím tak trošku, jako rozumím tomu. A on prostě hraje, ale úplně, totálně jinak. Jo, že jo. Prostě, když se podíváš na jeho videa, tak prostě zíráš, co on všecko dokáže postavit. A říkal v jednom z těch videí, že ho to v podstatě ani moc nebavilo, ta hra, ale stejně ji hrál, protože asi neměl jinou možnost. Ale to je prostě neskutečný. To kroutím hlavou jenom. Já jsem slabý odvárek. No. A jeho žák v podstatě, to je, jmenuje se Ruslan, tak ten taky hraje a podobnou hru samozřejmě, protože je to Alexia jeho učitel. A tak hraje i ty ostatní hry, ale říkala jsem, jako to já fakt tím nedošahuju ani pokotníky tady v tomhleto. A ten jejich hlavní... To je zajímavý. Ten hlavní guru, tak ten stojí jenom v pozadí a ten nikdy nic nenatáčí. Ten toho umí nejvíc. Jasně. Tak. Já jsem si přejmenoval společnost, postavil jsem tady MHD v jednom městě. No, dobrý nápad. A postavil jsem to tak, že jsem udělal jízdní řád a normálně jsem zjistil, že jeden autobus jezdí jiným směrem než ten druhý. A proč tady ten tady čeká? Taková jestli máš jízdní řád a máš jo, tam zapnutý automatickou vzdálenost, tak on čeká prostě, no, ten druhý. Jo. No. A on tenhle ten se už srovnal taky, koukám. On jenom čekal na ten jízdní řád, jasně. No ale teďkon se sjeli třeba dohromady, tak já nevím. Oni se srovnají časem. Časem. Mně se líbí ty bytovky, se mně líbějí. Jo, tady. Ano, to je polský set, ten se mi taky líbí. Já. Už zas? Ano, natáčím, tatínku. Manžel přišel domů, víš? Tak ahoj. Pozdravuje tě, ahoj. Zdravíme. Zdraví tě. Já zdravím taky všechny, to, co tam jsou. Dobrý. Tak, postavíme tady... Nakládací terminál tady postavím. No. A budu vozit zboží do toho města, kde jsem postavil MHD. Si myslím, že to bude super. Jo, taky si myslím. MHDčko je náhodou dobrý. Protože to jsem zjistila, že to je dobrý zdroj peněz. Ono to nedává moc, ale když to spočítáš dohromady, tak je to super příjem. Jo. A ono taky to dává jakoby furt, že jo, ty peníze. Ano, no. Že vlastně furt, no, prostě. Tak já tady udělám takhle. Tak. Jak seš na tom? No, ukaž tak lidem no. Grafíky. Jejku. Já tady už jsem ukazovala asi grafiky předtím, viď? Ale teď tady přejmenovávám stanici, ať se v tom vyznám, protože mě to vadí, když tam je jenom takový obecný název. Já potom nevím, co to je zač, víš? Uhlí, ty stanice, víš? Přejmenuju a tady to je co? Elektrárna. Jo. Když tak můžeš dát i část jako timelapsovaně, že jo, to nemusí být. Jasně, to víš, že jo. To dělám celkem často, protože je to lepší, protože víš co, jako bála bych se toho streamování už jenom kvůli tomu, že by to pro některý lidi mohla být nuda. No jasně, no.
Mám jim tady zbourat kostel, nemám jim zbourat? Ne, nebudu to dávat. Kostel bych určitě bourala, to vždycky je moje parket. Ne, nic proti věřícím, jako v žádném případě, ale kostel, kostely nemusím. To musíš uvíct na pravou míru, protože... Kostel se musí vás za ďábel. No, to jako opravdu ne. Tam určitě Bůh nepřebývá, víš. Ne, nebudu jim to tady bourat, nechám to neprůjezdný, to je jedno, vyložit vše. Jasně. Nakládat. Ne. Sdílet příkazy. Tak. A jak, ty seš daleko? Dobrý. Hele. Dobrý. Já docela dobrý. Dobrý. Máš tady ropu, ropný vrt? No. No. A ne. A vozíš to sem do té rafinérky, fajný. Jo. Ale nevím, možná tam dám ještě víc. Tak je tady teplo, ne, taťko? Není tady teplo? Dobrý, no. Co tam máš? Že nevím. Já jsem teďkon zdával sdílený příkazy a už mi jedou dvě auta pro zboží, takže se to tady rozeběhne, ten řetězec. No. A ještě se jdu podívat sem na ten vrtnej, jo, oni to stíhají, zatím to stíhají odvážet, je tam málo ropy, takže zatím tam nic dávat dalšího nebudu. A tady do budoucna plánuju, mám skoro 2 miliony ještě. No, tak plánuju určitě v brzký době zapojit ty ropné plošiny, protože z toho bude dost ropy. Bude, no. A nevím, ty jsi říkala, že naším cílem je propojit veškerý průmysl a města, viď? Ano, průmysl a města. Jestli no. Třeba města můžeme malinko pominout, když nebudou všechny spojeny, tak to nebude tak moc vadit, no. Záleží teď na tom, jak se domluvíme, viď? No, tak... Nechci hrát na peníze, protože to je na nic. Ale tak jako taková konkurence, schopnost může být, že jo, jako může, to povídat. To je fakt, to může. Ale víš, jakože aby vyloženě třeba vyhrál ten, kdo má víc peněz, tak si myslím, že na to asi nebudeme hrát na výhru jako takhle. Už by se mě mělo začít nakládat zboží, doufám. No. Jo, ale ona tam musí přijet ještě ropa. Ono to sice píše jako 48 krabic zboží, že to vyprodukovalo, ale čeká to na ropu. A tady já tedy udělám ještě, že tohle tedy zbourám. Ne, to jsem neudělal dobře. To jsem neudělal. Tohle sem. Tak, lidi. Já teďkon tady stavím takovou věc, že udělám tady ještě jednu vykládací stanici, kdyby náhodou jich přijelo víc, tak ať se můžou jet vyložit oba. A teď jsem zvědavý, co se stane. Jo. Super. Už se nám plní. Už je to dobrý. A už se i zvýšila produkce krabic zboží. Je no, to... vidíš to. Tak, tam máme uhlí. To potom vlakem nějak. Jo, a ty jsi říkala, že já pilu nemám. Ty máš pilu u sebe a já mám zase ocelárny navíc, že jo? Jo, tady hned. Já jsem tady udělala dvě ty továrny a dvě ocelárny i dvě pily, protože jednu kousek blíž od té hranice a druhou kousek dál. Ona tady, ta originální verze, má jednu neblahou vlastnost, že ona některé ty továrny ruší,
a prostě smaže a zase tam některý přidá, kde já jsem je vůbec nepostavila. No jasně, no. Jo, takže... To vím. No, že... Ale to si můžeš vypnout, ne? Tam jde jenom pouze dotace, že jo? A to bys hrála ale úplně bez průmyslu. Bys no právě, hrát. No. To jsem zase nechtěla. A zase First třeba jako průmysly znám hodně dobře, ale ty je neznáš, takže bych tě zase znevyhodnila, chápeš? On to nedělá tady ten First. Jo, jo, jo. Tak jak to postavíš, tak to tam prostě zůstane. Uh-huh. Jo, ale... Ale zase to není takový autentický. Mě jako třeba nevadí, že zničil nic, třeba v té mý sérii, já jsem tam měl vlastně les, ty to vlastně víš, že jo, ty jsi mi na to odpovídala komentářích. Jo, jo. Já jsem tam měl les a najednou les zmizel a teď jsem koukal, jako jak na drát, jak je možný, že tam ještě doteď přibývá dřevo, sice ne rychle, ale pomalu, že mě ten vlak vždycky občas prostě to nějaký dřevo odveze, jo. Tak jsem zůstal na to právě, že koukat, aby, jak to je možný, a nevím, čím to je, jako říkám, ono to je, já jsem hrál vlastně tu sérii, jsem hrál v originální 1.8.0, v tom bylo. No, ano, bylo to, no. No. 1.8.0, no, teď už je ta 1.9. Jo, jo, to si myslím natáčela video. Jo, jo. Jel jsem. A já si myslím právě, že oni mají i třeba některé chyby ve hře, co špatně funguje. Teď třeba vyšla 1.9.1 už verze, mm-hmm. protože tam byly nějaké chyby a myslím, že jste jich opravovali, těch chyb. Jo. Ale a jak seš na tom, jaký máš postoj k tomu, kdyby někdo používal letadla? Jako, když klidně. Tak... Jo? Jo, může být. Já jako jsem proti letadlům, já je moc nepoužívám, já je ani moc nemám jakože rád, abych pravdu řekl, protože ty letadla, třeba ty originální, nebo ty, co jsem měl já, v té mý sérii, tak oni strašně rychle, jako potom tam jsou takový ty letadla z budoucnosti, víš. Aha. Jo. Jo. A to mě prostě se nelíbí, protože ty máš rok 2020 nebo kolik a už tam jsou prostě letadla jak někde ze Star Treku prostě. Jo. Jo. To se mně moc nelíbí, tak proto já moc letadla nestavím a navíc třeba jednou jsme hráli, protože nám to ač je to k nevíře a normálně nám to fungovalo s bratrem ještě bez toho Hamaši, že jo, tak jsme hráli jo. A normálně on stavěl jenom letadla a já nekecám, mě trvalo dost dlouho, než jsem pořídil odpovídající počet letadel, aby mě to jakoby uspokojilo, víš, jako aha. Jo, aby a postupně on vlastně dosáhl nějakého vrcholu, kdy už mu nerostl zisk vůbec, jo. No a já jsem ho postupně právě že doháněl, že jo. Mm-hmm. Takže to bylo takový na jednu stranu zajímavý, ale na druhou stranu jako docela úmorný, protože já než jsem mohl poslat vlak, tak jsem musel postavit samozřejmě, že jo, tu. Normálně, že jo, prostě trať. Jo, a než já jsem postavil trať, tak on už měl dalších 6 nebo další 3 nový letiště, že jo, během ty chvilky, prostě, a mohl jet jako dál, no. To byla taková nevýhoda, no, to je nevýhoda těch vlaků, no, že bez té tratě ti nikam nedojedu. Proto se ptám, jak to máš s těma letadlama. Když někdo bude chtít hrát s letadlama, tak klidně, jako já osobně taky moc nestavím letadla. Já radši si to užívám, nejdřív stavím takhle, jak to mám teďkonc, jenom silnice, že jo, třeba, ono to bohatě stačí. No. Ale koukám, že se mě tady zvětšila produkce ropy u toho vrtu dokonce. Ale stejně ještě to 3 auta a v bohatě to stíhají odvážet, zatím ještě nebudu přidávat další auto, protože... Zbytečný, viď? Jsou 4
A z toho 3 mě čekají na to, až je to naplní, jo. Takže je tam ještě nějaká rezerva. Je, no. A zboží, jedna krabice zboží tam zůstává, takže zboží taky stíhám zatím odvážet. Výborně. Ono by to vlastně mělo být tak, že když ti přijede nějaký vozidlo, třeba autobus, teda autobus, no, nákladák a nebo vlak, by vlastně měl naložit to, co tam je a odvést to a přitom by tam skoro nic nemělo zbyt. A měl by být teda plný, no. No, pokud já většinou do těch příkazů, tady ty auta, co obstarávají průmysl, tak aby mi nejezdili tam a zpátky zbytečně prázdný, protože třeba ropnej vrt nic nevyprodukoval, tak já je mám vlastně nastavený tak, že oni čekají na to, až budou plně naložený. Ano, no, to je dobrá věc. Já hraju svoji vlastní mapu takovou malinkou a tam mám, teda to je poušť a vozím kaučuk do továrny. Jo. A z té továrny se vozí zboží, takže on se vlastně do té továrny doveze kaučuk, jde těsně vedle na stanici, mezitím se staví v depu, kde se přestaví na zboží, v té stanici naloží zboží, odveze ho do nejbližšího města, kde je těsně vedle ten kaučuk a zase to vezme přes depo, kde se zase předělá Jo, na ten jo, kaučuk. Jo? takže Takže prostě takhle to složitě. takovej okruh trošku, ale vlastně ten vlak nikdy nejede na prázdno, vždycky jede plný, tam i zpátky. Máš to pěkný. Dík. To je teprve začátek, no. Jasně. To tady v příštím díle bude daleko víc věcí a tak.